Takže jak se stát mediálně známým a vyhledávaným makléřem? Je to 5 kroků. Aby vás lidé vnímali jako experta, tak ten úplně základní a první krok je ten, že se za toho experta vlastně nejdříve musíte prohlásit. Je to trošku zvláštní, možná to může znít i trochu namyšleně, ale je to opravdu základní začátek celého tohodle toho procesu. Jestliže chcete, aby vás lidé vnímali jako realitního experta, jestliže chcete, aby se na vás média obraceli jako na realitního experta, tak o vás v první řadě musí vědět, že jste takzvaně ten realitní expert. Takže to je první krok, který si samozřejmě detailně probereme jako kterýkoliv další. Druhým krokem je, aby vám lidé věřili, že jste expert, tak musíte dělat to, co dělá expert. No a ten pochopitelně radí, pomáhá a komentuje. Jak radí, čím pomáhá a co komentuje, to si pochopitelně taky detailně probereme.